Tak, co s tebou? To víš, vaření nemohu tě vzít, moje drahá. Nemůžete? A proč? Jinu, zdá se mi, že si, abych tak řekl, trochu usmudlaná. Ukaž ruce. No. Všechna čest a chvála čisté. Tedy dovolíte, pane, abych tady u vás pracovala. Víš, a ten plášť, no jak bych to měl říci? Nelíbí se vám? Je čistý jako sklo. Sehněte si na něj. Bílou rukavici. Čistý. To jsi mi tedy, děvče, nelhalo. To víš, našinec se také zmýlit může. Z čeho je ten pláštík? Z čeho? Z myší kůže. To je dobré. To se zřídka slyší. Říkáš, z myší? Ano, z myší. Z myší. Víš co? Já tě přijmu. Zrovna se to hodí. A nejdřív se s Jankem pustíš do nádoby.